7 pro, 5 proti, zdržel se 1. Usnesení číslo pod číslem 66 bylo, že zastupitelstvo, protože tajná volba je předtím, protože volba je tajnou volbou v případě, že neprojde, tak zůstává tajná volba. Tak by bylo to zmínit usnesení zastupitelstvo městské části potvrdilo volbu členů rady provést tajnou volbou podle volebního řádu. Tím nemusíme dopisovat, pro zdržel se, protože jsme hlasovali o aklamaci a protože jsme potvrdili jenom to, co je na tím řádu. Souhlasíte s tím takhle? Tady je taky super.